To mě asi vypálí oko do konce videa. No, já vás zdravím u nového videa a dneska si dáme takovou edukační rychlovku, kde se řekneme něco málo o tom, co to je progresivní přetížení a proč to vlastně vůbec zařazovat do toho svého tréninku. Progresivní přetížení, co to vlastně je? Progresivní přetížení je vlastně způsob, jak se postupně zlepšovat. Je to přístup k tréninku, kdy se snažíte vlastně každý, jak se říká obecně teďka motivační videa, každý den musíš udělat aspoň o 1% být lepší než ten den předchozí, aby prostě dosáhl toho vlastně, čeho chceš dosáhnout. Jo, to je pravda a přesně tohle se aplikuje i v silovém tréninku, i ve všech trénincích. Pokud se chceš zlepšovat, dejme tomu hypotetická situace. Půjdeš na trénink, nebudeš se zlepšovat, pojedeš vlastně na mátkově, třeba jeden trénink pojedeš 22 kg na tlaky, další trénink pojedeš třeba 26 kg na tlaky a trénink další pojedeš zase 22 kg na tlaky. Jo, a takhle to budeš střídat, vlastně budeš furt jako kdyby střídat ty váhy, nepojedeš konzistentně furt nahoru, nebudeš se zlepšovat a budeš furt jako kdyby stát na jedné linii. Pravděpodobně nedonutí to tvoje tělo ani tebe potom se zlepšovat, hlavně tvoje tělo, tvoje svaly, adaptovat se na tu zátěž a nenutí se to zlepšovat, protože jednou to bude takový, že ta váha v podstatě ani nestimuluje ten tvůj sval proto, aby rostl jak na objemu, tak na síle. A po druhé to bude zase příliš, jo? Takže tam dojde jako k nějakému většímu poškození, což nějakým způsobem ty svaly jako kdyby poškodí, ale ten další trénink, co pojedeš tu menší váhu, tak zase nebude ten impuls pro ty svaly dostatečný. Tudíž ten impuls musí být nadprahový, musí být dostatečný, aby ten sval to zaznamenal, aha, OK, něco se děje, jo, jsem zatěžovaný, potřebuju se zesílit, potřebuju zvýšit svůj objem, abych se ochránil a příště, když se vystavím takovému stresu, abych to zvládl v pohodě. Pokud se ta váha bude furt střídat a bude to stát jako kdyby furt na stejném místě a nevím, pojedete třeba furt ty stejný opáčka nebo budete se bát zvyšovat váhu, nedonutí to ty signály vlastně budou podprahový a nedonutí to vaše tělo vlastně k tomu růst. Právě proto je důležitý vlastně jednak zapisovat si ty své váhy, jak váhy, opakování a jako třeba dejme tomu cviky, takže se dejme tomu po nějaký určitý období držete svých cviků. Vlastně tím, že máte zapsané ty váhy, tak víte, OK, minulý trénink jsem měl 22 kg na tlaky a já jsem třeba 12krát, jo. Chcem se zaměřit na hypertrofii, tudíž zvýším váhu na 24. 24, dal jsem to třeba 5krát, OK. Příště nechám váhu úplně stejnou, ale zkusím místo 5krát to dát 6krát. Snažíte se progresivním přetížením vlastně jít furt schodkově nahoru, což bude dávat impuls těm vašim svalům, tomu vašemu tělu, aby se adaptovalo na tu svoji zátěž. Většina chyb, který vychází jako z toho, že ten člověk neroste a že se mu vlastně nedaří zlepšovat, ať už silově, hypertroficky, vytrvalostně nebo takhle, takže vlastně stagnuje z toho důvodu, že dává vlastně podprahový signály tomu svýmu tělu. Tudíž ten signál nedává podnět tomu svýmu tělu k tomu, aby rostl. Pokud vlastně chceš si zaručit nějaký růst, chceš zaručit vlastně to, že se budeš zlepšovat, tak je fajn vlastně zapisovat si ty své váhy a trénink co trénink se zlepšovat. A jak svým způsobem můžeš přistupovat progresivnímu přetížení? Máme nějaký způsoby, kterým tenhle můžeme docílit. Buď to, jedna věc, je zvyšování vah. Jo? Buď to dostaneš se na určitý počet opáček, už ta váha je pro tebe jednoduchá, vyššíš váhu. Další věc, váha je pro tebe těžká, snažíš se tím pádem zlepšit na opáčkách. To je druhý přístup. Třetí, ta váha je pro tebe těžká, ale je pro tebe tak těžká, že se nejsi schopný vlastně zlepšit ani na opáčkách, ani vlastně na váze. Tudíž zpomalíš tempo. Tempo, jak rychle ten pohyb vykonáváš. Takže zpomalíš nebo zrychlíš tempo. Jo, pak třeba skočíš na větší váhu, je pro tebe těžká, zrychlíš tempo a postupně vlastně upravuješ tu svoji techniku, to tempo, toho cvičení podle toho, abys vlastně dosáhl určitých počet opáček, byl lepší, ale zároveň jako aby se mohl progresivně přitěžovat.
čtvrtým bodem, a ten je také jako diskutabilní, což by mohlo být vlastně snižování odpočinku mezi sériema. Zase, pokud je člověk unavený, jste unavený mezi těma sériemi, jste zadejchaný, nemá smysl chodit na další série, pokud nebudete dostatečně odpočatý. Jo, to vám může snížit vlastně tu procentuální šanci zlepšit se na těch opáčkách nebo váze. Jo, tam u toho času odpočinku mezi sériemi je to diskutabilní a tam si s tím podle mě může hrát jenom člověk, který fakt ví, co a jak vlastně s tím jako kdyby zacházet. A pátá věc, která je podle mě taková už trošku advanced, že je to pro lidi, kteří hodně dobře umějí pracovat s tím svým tělem. Většinou se využívá pojem mechanický dropset, ale jako v podstatě využít tu svoji biomechaniku. Dejme tomu, jedete upažování klasický, čím víc máte napnutou ruku, tím větší páka na to rameno je. Tím pádem je pro vás ta váha lehká, takže se snažíte mít co nejvíc napnutou ruku, samozřejmě mírně pokrčenou, aby ten loket byl stabilní, ale snažíte se mít co nejvíc napnutou ruku, aby ta páka na to rameno byla co největší. Moment, kdy zvýšíte váhu, je pro vás těžká, nemusíte upravovat to tempo a tyhle věci, jak jsem říkal, ale můžete vlastně upravit tu svoji biomechaniku nebo biomechaniku toho pohybu k tomu, aby vlastně pro vás ten pohyb byl jednodušší. Tudíž nemáte ruku takhle nataženou, ale mírně ji pokrčíte. Tím, že ji pokrčíte, nemáte takovou páku na to rameno, cvik je pro vás tím pádem lehčí. Jo, takže tohle je nějakých 5 bodů, jak se vlastně k tomu progresivnímu přetížení vlastně dá dostat, ale nejčastější, co se využívá, tak jsou primárně série, opakování a váha. Jo, můžete vlastně, už jste se dostali na váhu, kterou nejste schopni jako nějak moc extra překonat, přidáte teda další sérii, aby vlastně se zvýšil objem toho vašeho tréninku. Tohle by bylo progresivnímu přetížení všechno, když tak samozřejmě, pokud si vzpomenu na něco, co jsem vynechal, udělám když tak číslo 2, tohle jsou taky jako rychlotypy, rychlovysvětlení, jak to funguje a tak dále. Jo, takže zapisování váh, priorita číslo 1, pak podle těch váh a podle těch opakování se orientovat v dalším tréninku a hlavně následovat nějaký tréninkový plán a pak, jak jsem říkal, těch 5 bodů, který se dají upravovat. Tak, tohle je pro dnešní video všechno. Dejte like, dejte odběr, komentujte a kdyby náhodou nějaký dotazy nebo tohle neváhejte, napište mi do komentářů a když tak udělám číslo 2. Tak jo, mějte se, čau.